Jedu takhle z obchodňáku, bo Vlašák se doma sam neudělá a čumím jak telena nová vrata, bo po chodníku proti směre jde taková blondětá dcerka. Samozřejmě si hned vzpomenu na své fanoušky a že co bych pro ně neudělal, bo do holčičího speciálu mám zatím jen samé ploché. Klacku mi hučí jak v srčním půlu, což s tím ale nijak nesouvisí. Přes samý hukot si ani nevšimnu, že na mě ta holčina mávla, bo mě nejspíš zná. Já jako odpovědný šofer samozřejmě nečumím, co která holka dělá s rukama. Mám úplně jiné priority. Třeba kozy a kravy, co mi do cesty mimo přechod skáčou pod kola. Milé dámy, tak to sami sionář skutečně nerobí. Otačím se v první křižovatce a pronásledují ji jako spermie vajíčko. Jako první člověk v historii zde dotrčují 30, ale i tak mi to přijde rychle, bo si ji fanoušíci nestihnou vychutnat a hlavně preferují dlouhý božidrok. Alespoň 7 sekund. Pouštím plyn a zpomaluji na rychlost kurvené pumpičky bez pičky. Jsem však nenápadný jak žirafa na dálnici. Testosteron rozstřikuji na míle daleko. Hučení tam dole přehlučuje i zvuk motoru. Není překvapením, že se po mně dívky začnou otáčet, bo chtějí vědět, proč tam dole zrazu tak teču. Ani ona nevydržela a podívala se, co za kokota to za ní zpomaluje. I pičo, trapat jak když baník vypadne z lidi. Zhrudnu jak zaškrcená varlata a potupně se vracím domů. Bově Ruška, Deruška, Petruška, či jak se ta zvědavá samica jmenovala, už ví, jak ten kokot z kameru na hlavě vypadá.